Takže čau lidi, já jsem Strangeback a udělal jsem si tady takovou menší let's play na Happy Wheels, což určitě znáte, protože je to dost rozšířená hra v let's playích. Pardon, já jsem teďka docela mimo a už je pátek, takže si užívám. Takže dáme třeba tuhle party. No, toho jsem nechtěl, debila. Tak to zkusíme. Kurva, je to tam. Sorry chlapče, já nechtěl. Já fakt nechtěl, že jo. Zrychlíme. Nice. Kurva. Jak to tam? Bitch, please. Teď. Synu, to vydržíš. Moje prdel, mám to v prdeli, já. Ale jsem tady. Takže tady to bylo docela jednoduchý, to je dobře. Ještě se v tom moc nevyznám, takže... Tak. Dáme si třeba... Toto. Jo. Škoda, se nám to načítá. Co to? Kurva, to nejde. Co to je? Co to je toto? To se mi nelíbí. Dělej! Šmejde! What? Toto nechápu tedy. Ještě jednou to zkusím. No ty vole, to nejde, to je úplně na sračku. No ty vole. Nechápu toto. Tož jdem dole. Don't move. OK. Don't move. Nehýbat. Nehýbu se, press up. Držím. No, Superman. Stále držím press up. Nic. To nedojedu toto. Co to nedám, opravdu. Nejde to. Ne, pomoc, nejde to. Seru na to. No. Dáme si třeba Goga. Jsem viděl. To prej dobrý. Se to zase načítá? Kurva. No tak se na to asi vyserem. Trvalo to příliš dlouho, takže Strangeback se s vámi loučí po prvním let's play. Čus.